se někdo začít, já to tady budu zapisovat, jenom bychom tak jako měli představu, co si pod tím kdo představuje. Tak my máme využití času. Využití času. Nějaký další jiný užitek? We cannot trade it. Need better pens. It's okay, I just moved there. Ještě měl někdo něco jiného, nebo jsou to ta slova, která většinou a nepřímá úměrnost mezi vynaloženým úsilím a ziskem. Poměr cena výkon. Poměr cena výkon, můžu to tak nazvat? Ano. To tady měla kolegyně nápad, že je to jako dopad do praxe, protože když to nemá tady dopad, tak se to nic jako. Děkuji moc. Já se za chvilku přesunu k nějaké terminologii, aby když se bavíme o efektivitě, aby jsme všichni teda věděli, o čem se to vlastně bavíme. Padlo tady hodně věcí. Teď se zeptám, co byste se teda rádi dozvěděli tady během té naší přednášky nebo i během těch tří dnů. Jak být v co nejkratší době úspěšný. Jak být v co nejkratší době úspěšný. A bohatý. Nesmrtelný. Ale dostanete od ryse ten certifikát, tak je to jasný. Mám ráda si ujasnila tu terminologii, kterou tady budeme používat. Pomůžu si trochu
angličtinu, protože angličtina má těch výrazů více, než my v podstatě máme v češtině. Takže máte tady čtyři různé termíny, effectivity, productivity, efficiency, self-efficacy, pro které v češtině často používáme slovo efektivita. Dovolím si to tvrdit. Takže vám jenom vysvětlím, co já vnímám, nebo i jak jsem si načetla, jak je tohle většinou vnímáno, aby jsme věděli, o čem se bavíme. Takže efektivita, anglicky efektivity, je většinou vnímána jako schopnost využít čas k vyprodukování nějakého produktu nebo výsledku. Je to většinou bráno jako určitý čas, který jste vynaložili, a to, jaký to má potom dopad. Já bych to viděla, ten poměr cena výkony v podstatě tohle. Potom produktivita většinou je termín, který se používá pro schopnost vyprodukovat výsledek za určité časové období, to znamená čas versus množství. Pracovník A vyprodukuje 150 výrobků za hodinu, pracovník B 200, a tím se v podstatě porovnává jejich produktivita práce. Potom je ale faktičně ještě slovo efficiency, neboli účinnost. To se většinou vysvětluje jako schopnost využití zdrojů k dosažení nějakého výsledku. Nemusí to být jenom čas, ale může to být energie, mohou to být fosilní paliva, může to být mnoho různých věcí. A pak je něco, co se nazývá self-efficacy, čemu jsem teda já osobně dala název osobní efektivita, protože opravdu v češtině neexistuje žádný termín, který by to popisoval. A to je trošičku jiný koncept. To je schopnost dostat se ke stanovenému výsledku nebo ovlivnit nějaký výsledek. Je to v podstatě vaše schopnost věřit v sama sebe, že něco dokážete. Tak jsem to aspoň pochopila z těch teorií. A všechny tyhle aspekty, všechny čtyři tyhle aspekty, věřím, že jsou velmi důležité pro to, abyste dosáhli nějaký výsledek. Takže pokud se rozhodnete, že budete podnikatelé, máte inovativní nápad, chcete se někam dostat, tak všechny tyhle ty oblasti byste si měli uvědomovat a přemýšlet nad nimi, jakým způsobem vylepšit ty svoje postupy pracovní, abyste se někam dostali. Já začnu tou osobní efektivitou. Slyšeli jste někdy někdo tenhle ten termín self-efficacy? Slyšeli? Skvělý, kolik? Tak někdo slyšel, že to znamená něco úplně. Ne, nevadí, jestli jste to slyšeli, aspoň jeden, dva, tři, čtyři, jo, slyšeli. Takže já o tom začnu a potom se dostaneme na trošičku i těm ostatním, kde doufám, že vám ukážu nějaké praktické nástroje, které je možné využívat. Jsou to hlavně nějaké nové technologie, které můžete použít. Vysvětlení osobní efektivity si tady upočím pana Gandhiho, který řekl, že pokud mám víru v to, že mohu něco dokázat, tak zajisté získám i schopnost to opravdu dokázat, přestože jsem tu schopnost na začátku vůbec neměl. V podstatě je to opravdu to věřit sám sobě. Pokud já věřím, že prostě na atletickém meetingu přeskočím 2 metry, tak mám větší šanci to opravdu přeskočit, než tomu opravdu věřím, než když tam přijdu jako s tím, že no, možná to dokážu, že to někdy někdo dokáže. Takže to je v podstatě ta teorie. A není to jenom, že to říkají chytří lidé, jako je Mahatma Gandhi, ale ona k tomu existuje celá teorie v sociologii, psychologii. Tohle je profesor Albert Bandura, který působil na Stanfordské univerzitě ve Spojených státech. A on právě přišel z teorií sociálního učení, to znamená, jak se lidé učí pozorování jiných lidí, a také z teorií osobní efektivity, theory of self. A on v podstatě vysvětluje, že je to schopnost získat pod kontrolu události, které ovlivňují náš život. A je to něco, co do jaké míry člověk je schopen dostat se k nějakému výsledku. A ono to tak zní strašně abstraktně, ale ono se to opravdu prakticky využívá, ty jeho teoretické koncepty. Využívá se například v psychologii ke studiu a léčbě fobií a traumat. Například po přírodních pohromách nebo u válečných veteránů, tak se ty jednotlivé postupy používají k tomu, aby se lidé z těch traumat nějakým způsobem dostali. Bandura také navrhl, že by se měli využívat ve vzdělávacím systému, protože čím více máme informací, tím víc jich musíme zpracovávat a v podstatě měli bychom ty principy osobní efektivity využívat k tomu, aby jsme nebyli ohromeni a pak dokonce ochromeni
tím zvyšujícím se množstvím informací. A používá se také v kariérním poradenství a jeho výzkumu. Například se používal po vlastně porovnávání žen výzkumnic a mužů výzkumnic a to, jak vlastně na jaké úrovni kariéry oni jsou. A opravdu se ukazuje, že muži byli vlastně v lepších postaveních často i z toho důvodu, že vlastně ženy měly mnohem nižší míru té osobní efektivity. A ta osobní efektivita nás ovlivňuje přes čtyři základní procesy, to přes kognitivní procesy. A řeknu jenom trošku teorie, opravdu nebudu zabíhat do žádných detailů, jenom abyste měli nějakou trošku představu. To je právě to, čím víc věříte, že něco dosáhnete, tím je opravdu větší šance, že to opravdu dosáhnete. No to jsou tam motivační procesy. Jste motivováni vlastně na základě toho, jaký výsledek očekáváte. Pokud očekáváte opravdu nějakou výhru, tak jste mnohem víc motivováni samozřejmě. Afektivní procesy, v jaké zrovna máte nálady, jestli jste ve stresu nebo v jakém fyziologickém stavu jste, a selektivní procesy. To znamená, my sami si vybíráme, do čeho budeme investovat náš čas a energii a jaké schopnosti chceme rozvíjet. Proč je tohle důležité pro inovace a pro podnikavce? Vlastně ukázalo se ve studiích, že lidé s vysokou mírou této osobní efektivity přistupují k obtížným úkolům jako k určitým výzvám. Ne k něčemu, jako čemu je potřeba se vyhnout, ale k něčemu, co je spíše potřeba zdolat. Vlastně ten přístup podporuje silný zájem a hluboké zaujetí a lidé si většinou nastavují náročné úkoly a mají potom odhodlání je zdolat. Co se týče inovací, tak samozřejmě pokud přijdete s nějakou novou myšlenkou, tak většinou potřebujete vynaložit vysoké úsilí během dlouhé doby a nevíte úplně, jestli ten výsledek bude pozitivní a negativní. A pokud vymyslíte něco nového, co není úplně v souladu s nějakými existujícími preferencemi a praktikami, tak samozřejmě můžete se setkat s negativními sociálními reakcemi a potom vysoká míra té osobní efektivity vám může pomoci překonat vlastně neúplně snadné okamžiky vašeho podnikání. No a Bandura řekl, že aby člověk uspěl, tak si nemůže dovolit být realistou. To znamená, nemůže si dovolit vlastně nesnažit se tyto kompetence si zlepšit. Proto by vás mohlo zajímat, jak tedy k této osobní efektivitě přistoupit. Jak si ji můžete vlastně vylepšit. Tak ta efektivita se v podstatě vyvíjí od raného dětství. Od té doby, co dítě začne zkoumat svět a poznává, učí se během celého života. A jsou tam vlastně čtyři základní kategorie, které mohou vám vylepšit tu vlastní efektivitu. Jsou to předchozí úspěchy, takže pokud jste úspěšní, tak spíše budete zase do něčeho nového a budete si myslet, že budete opět úspěšní. Takže možná je dobrý nápad začít od nějakých jednodušších úkolů, nejít do něčeho opravdu obřího na začátku, ale jít od něčeho menšího, něčemu složitějšího. Potom je to nepřímá zkušenost. To je zajímavé, že opravdu studie ukazují, pokud vy sledujete někoho, kdo je v nějakém úkolu úspěšný, tak máte potom větší šanci, když řešíte stejný úkol, že budete úspěšní také, než když jste to vůbec vlastně neviděli. Takže tady si myslím, že je důležité obklopit se lidmi, kteří dělají podobné věci, jako které chcete dělat vy, a kteří jsou v té činnosti úspěšní, to vám může také pomoct. Potom samozřejmě verbální podpora. Pokud vám na stadionu tleská 10 000 diváků, tak opravdu asi budete motivovanější, než když vám nikdo nebude vás podporovat. A pak opět emoce, stres, nálady to hodně ovlivňují. Takže je důležité naučit se, a ono to jde, ty svoje stavy kontrolovat. Pokud víte, že jste výbušní, můžete na tom pracovat a snažit se to nějakým způsobem vohnout. Tak já říkám, nebudu zabíhat do velkých detailů. Pokud by vás zajímalo víc o osobní efektivitě, tak existují tohle webové stránky, právě založili profesor Bandura. Je tam hodně informací v angličtině, tedy je tam hodně článků. Můžete se tam podívat, pokud by vás to zajímalo a chtěli jste vědět. A já se teďka přesunu i k těm prvním třem. Já je tak trochu
trochu spojím, že většinou v češtině používáme všechny ty tři aspekty pod názvem efektivita a chtěla bych vám ukázat několik nějakých praktických nástrojů, které můžete využít. A doufám, že mi potom i řeknete třeba nějaké vaše vlastní typy věci, které používáte. A pro zvýšení efektivity práce rozdělám to do takových čtyřech základních oblastí. Je to management věcí. Jako třeba tady uděláte si nějaké zápisky, co s nimi potom uděláte, aby vám byly ještě užitečné až odsud odejít. To by pro vás mohlo být, doufám, užitečné. Management komunikace. Jak vyřizujete e-mail? Jak využíváte sociální média? Jakým způsobem si rozdělujete úkoly se svými spolupracovníky? To si myslím, že je také důležité vědět nebo říct si navzájem, jak by to mohlo lépe fungovat. Management času. Jak jste do filmu? Jak moc si čtete noviny, když byste měli dělat něco jiného? Jak moc využíváte efektivně čas? A management energie, to znamená rozhodování o tom, do čeho investujete svou energii a čas. A ke všem těmto čtyřem věcem bych vám ráda jen ukázala opravdu pár jednoduchých věcí, občas jsou třeba aplikace nebo software, které já osobně třeba používám a třeba by vám to mohlo být prospěšné. Tak, managementu věcí. Ještě řeknu, já tyhle věci všechny používám, žádné z nich neprodávám, nejsem žádný obchodní zástupce nikoho, jenom vám je chci ukázat, protože si myslím, že jsou přínosné a všechny jsou zadání v té základní verzi. Já například používám Evernote. Znáte někdo Evernote? Používá Evernote, výborně. Já používám Evernote, je to asi 2 měsíce a jsem velmi spokojená. Vypadá to takto. Takhle to vypadalo, když jsem se připravovala na dnešní, na tuhle přednášku. Je to v podstatě webový software, kde se tam zalogujete, uděláte si účet a potom můžete si psát poznámky. Takže takhle vypadá třeba poznámka, napsala jsem si, jak bude zhruba vypadat ten harmonogram, tady máte vyhlášky, ty zverbující, blablabla. A můžete si tam udělat vlastně jakoby složky, jednotlivé, to říkají notebooky tady. A co se mně hodně osobně líbí, že si tam můžete přidat, vlastně, že vám to připomene, připomínku, takže si můžete nastavit, že v úterý 10 hodin ráno chci, aby mi to připomnělo, že se mám na tohle připravit, přijde mi e-mail. Jo. A je to velmi základní, říkám, základní verze je zdarma a já jsem s tím velmi spokojená, co je hezké, tak pokud máte chytrý telefon, můžete si stáhnout aplikaci a můžete si to se synchronizovat ve vašem počítači, ve vašem telefonu, že mě pípne 10 tady zprávička, že mám tohle začít řešit. Co se mi hodně líbí, je když si stáhnete, já mám třeba Firefox, používám jako webový prohlížeč, můžete si tam stáhnout, že budete mít takovýhle symbol toho slona v rohu a pokud si prohlížíte webovou stránku, která se vám líbí, stačí kliknout na slona, okamžitě se vám to uloží do té složky, kam chcete. Takže v podstatě nemusíte potom používat záložky, třeba pokud používáte záložky, ale můžete používat Evernote a máte to v té složce, kde chcete. A v podstatě dostanete se to k tomu odkudkoliv. Záložky máte jenom doma na tom svém počítači, já to mám i v svém telefonu, počítači, tak dále. Takže můžu doporučit, slyším, že máte taky doporučení. Doporučuju z tomu ještě API, což je takový mustrnální aplikace, kde si můžete propojit a pomocí nějakým svým kalendářem, se kterým pracujete běžně a podobně, s různými jinými aplikacemi. Je to prostě perfektní věc a já už bez toho... A máte to úplně základní zdarma? Já mám tady úplně základní věc zdarma, protože nepotřebuji sdílet tyhle ty věci zrovna, jako beru jako svoje osobní poznámky a nezdělím je s kolegy. Na sdílení s kolegy máme jiné možnosti, toto pak používám zatím jako své osobní. Já jsem taky tam začala. Mám tam, jsou to v podstatě jako šanony, do kterých se můžou přijít jednotlivé poznámky, já mám jako osobní, já třeba i co dělám, když mám takovýhle poznámky, tak si to vyfotím a můžete to dát do stejného fotu. Takže já už v podstatě přestávám mít papírové poznámky. Jediná, co zatím mi přijde jako nevýhoda, vy si tohle nemůžete přímo stáhnout jako Wordový dokument. Takže pokud byste si to chtěli uložit k sobě na počítač jako Word, že k tomuhle musíte mít internetové připojení, tak byste si to museli skopírovat a dát si to
A já si myslím, že už je i ale myslím si, že to bude určitě možné. Další možnost je takzvaný GTD systém, je to od Get Things Done, udělej věci. Je to poměrně populární metoda organizace práce, vím, že hodně kolegů to používá v zahraničí, hlavně já osobní zkušenost nemám, takže to jenom zmiňuji, pokud byste se chtěli podívat. David Allen napsal i k tomu knihu, takže mohlo by vám to pomoci, případně se podívat. Management komunikace. Jo, opět. Skvěle. Tak jo. E-mail. Tak jedno pravidlo, které mě naučili opět kolegové z zahraničí, je pravidlo 2 minut. Pokud otevřete e-mail a víte, že do 2 minut ho můžete vyřídit, hned to udělejte, aby se vám neakumulovaly e-maily ve schránce. Může pomoct, nemusí, vyzkoušet. A potom další věc, kterou teda jsem se seznámila minulý týden teprve, je Asana, která hodně pomáhá při kolaborativní práci ve skupinách. Používá to můj kolega v práci a vy tam můžete si udělat, opět, můžete to mít na telefonu, můžete to mít na tabletu, na co máte k dispozici a můžete tam rozdávat úkoly jednotlivým lidem ve svém týmu. Takže můžete tam mít různé lidi, opět vám to může poslat připomínku. Já jsem zjistila, že to funguje opravdu velmi dobře, pokud máte třeba 3 lidi, kteří pracují na jednom projektu, každý pracuje někde jinde, dohodnete se na něčem, že něco uděláte, ale každý má svoje vlastní poznámky, nic to nepřekrývá, sem přijdete, máte to tam jednoduše napsané, můžete opět využít. Tak, management času a energie. Pokud máte pocit, že nestíháte a že nevíte, co, kam ten čas jako utíká, tak doporučuju si opravdu začít třeba vzít si týden a napsat si, co opravdu děláte. Hodinu od hodiny. Zkusila jsem to, je to opravdu překvapující, co vám z toho vyjde. A potom se rozhodněte, které jsou věci opravdu musíte dělat, chcete dělat a které prostě můžete vyločit. Může vám to opravdu pomoci. Můžete si to udělat například takhle, můžete si dělat kroužky, napsat si tam, co bych měla dělat, chtěl dělat a co dělám, když prokrastinuji, jestli znáte všichni slovo prokrastinace. To znamená, děláte něco, co byste neměli v tom momentě dělat, co neměli. A pak ještě jedno doporučení, které jsem dostala, a přiznám se neskoušela, ale chtěla jsem mnohokrát, pokud je to obzvlášť teda opět pro lidi, kteří pracují s počítačem, pokud máte například nějakou práci, kterou musíte dělat, víte, že to bude trvat hodně dlouho a nechce se vám do toho, tak jakové pravidlo minutky, že si nastavíte minutku na 20 minut, postavíte si na stůl a řeknete si, že budete pracovat jenom těch 20 minut, co ta minutka prostě bude tíkat. Takhle zazvoní, tak končíte. A tímhle způsobem mi několik lidí potvrdilo, že se opravdu donutili k tomu udělat něco, co hrozně nechtěli, protože věděli, že to je jenom 20 minut a potom mají volno. Takže opět můžete zkusit, uvidíte, jestli bude fungovat. Tak a protože já už jsem mluvila hodně a vy málo, tak bych hrozně ráda teďka nějakou širší diskuzi. Máte někdo nějaké takovéhle typy? Používáte někdo nějaký software nebo úplně cokoliv jiného, co vás napadá? Nebo máte něco do diskuzi? Já bych vám mluvit do své knihy, protože já myslím, že tohle typy bych se mohla pěkně stoupnout dopředu. Akorát, že nemám připravenou prezentaci, jestli já musela bych to loadit na internetu. Takže já bych ráda slyšela ty zkušenosti od jiných. A máte nějakou jednu nejlepší, kterou byste začala? Na úplně jednoduchý řízení projektu, zadávání úkolů kolegům a sledování, jak se ty úkoly řeší, je Trello. Aplikace, která je naprosto zdarma, je úplně cukrově graficky dělaná, krásně se s ní pracuje, prostě smíší. Dá se samozřejmě použít i na jiném telefonu. A krásně si tam můžete rozdělit projekty, kde se tam dávat libra, tak no, je to paráda. A tím, že je to grafické a že i ten vizuální výjem tam máte jakoby silný, jsou jakoby násměnky, na kterým vystavujete úkoly. A ty můžete pak přesouvat podle toho, jak je máte motor nebo máte. Ale stejně si tam můžete vést i poznámky. Pro mě jako pro mě poznámky je lepší ten Evernote. A to Trello fakt používáme firmně, pro řešení jednodušších projektů. A funguje to úplně perfektně. Takže Trello. Potom, já nevím, mluvte ostatní. Já bych si to nějak nevím, co používáte.
používáte ve vatři? Používáte třeba aplikace na Gmailu? Používáte Dropbox třeba? Jo, takové to umožiště, můžete tam sdílet s kolegy. Já jsem vám trochu pracoval právě na Gmailu a strašně jakoby zpětně jsem to vidět nějak před tříkrát, jsem úplně smutný. A sám, co jsem někdo přemyslel, tak jsem si prostě chtěl zkusit a zjistit na konec jsem takovou být dělal, jestli v rámci, a zase byli jsme nějaká agenta pro které jsme mohli vždycky fungovat prostě s tím, co mi nabízí na oni. A v tuto chvíli myslím, že jsem s tím spokojený, to tady se pro mě, není to, nespolupracuju s nějaká s lidma, je to osobní. Ale ať se týká více e-mailových schránek, ať se týká e-mailů více zařízení, nejenom telefony, ale více notebooků, tak potom poznám ty kalendáře, to všechno jsem tam nastavil. Učí přes... Ne, Outlooka všechno. Outlook, Excel, Wordy, potom vlastně jak mě jsou ohledně toho čtení a poznámky takové věcí. Vannou, protože na chvíli šlo od ní udělat. A možná ještě jako taková té osobní efektivitě, nevím, jak na konec bylo efektivní, ale je takový příklad asi před 14 dní, právě když jsem řešil, co nastaví té celkové skupiny, toho Microsoft, tak mi nabídli, že rok za nějaký poplatek budou řešit jakékoliv technické problémy. Já nejsem ajťák, ale spíš přesunance, tak jsem to ocenil, ten poplatek tam byl, ale stalo se mi týdět na to, že ne úplně všechno si myslím, že jak to fungovalo. A v rámci té osobní efektivity je mi tam jsem musel opravdu strávit, a reálně jsem strávil, co se prostě vím, opravdu 3 hodiny na telefonu, tím, že mám nějaký tarif, tak jsem to nějak úplně neplatil, nějakým jsem to rozhodl. Ale mluvil jsem opravdu s 9 lidma, s Indem, s Američankou, s někým ještě ze Švédska. A prostě mě takové jako přesměvávali opravdu jako z člověka na člověka. A ptala mi říkala, tohle to nejde. Proto nemůžu, tohle to nejde. A jim říkala, no když, to pro mě zaříte, protože já jsem to pořídil. A nebo mě přesměvím to někam, kdo to zařídí. A on mi tak jako 10krát, takže všichni mi řekla, že to prostě nejde. A nakonec to přesměval. Jo. Potom jsem se z té Ameriky zase dostal 2 roček. A on potom přišlo, nakonec prostě nějakým způsobem se dostal k tomu oddělení, který to opravdu bylo schopno jako dokázat a po těch 3 hodinách mi to všechno nastavilo, jak jsem třeba a funguje to tak, jak jsem chtěl a tak, jak jsem to, dejme tomu, i předpokládal. Ale nebo to poznání pro mě dobrý, jako mě v tom, že jsem prostě vydržel, že jsem byl schopný tohle to všechno přestát, že to je nepovědomí. A samozřejmě potom, že jo, jestli se to opravdu vyplatilo ty 3 hodiny, že to budeme stát nebo ne, ale už jenom ta jakoby zpětná vazba sám pro sebe, že prostě když člověk vydrží, tak to dokáže, tak je jako velice dobré. Takže jako nelekne se nějaký zádržů na začátku, takže to vám se podaří. A co tam máme zkušenost, teda i my ty používáme, jestli tam nějaké sdílet dokumenty, nepotřebuje se na sebe a čaká, aby nás napřed jako učil. Takže to nepoužíváme, protože si nepomodlím, jak se to dělá. Takže ten začátek je úplně jedný. Ale jako my používáme vlastně, tak je dobrý, že se můžeme připojit kdekoliv, na cokoliv, Outlook funguje, fungují všichni vlastně program Word, konvence a všechno to tam je. A jsme to pojeli jako opravdu i... I když to zaznamenáváme, všechno je, co tam jde napíše, já jsem to Moodle udělal fórum diskuzní, zkuste tam prostě aspoň ty krátké adresy, protože on tady někde něco vykřikne a potom vlastně to často se zapomene. Zkuste to tam jenom jako diskuzní příspěvky, prostě dát, používáme tohleto pro tohleto a najdete to tamhle, jako, jo. Myslíš, jako, že prostě jsem účastník, zaloguju se do Moodle, když jsem si na přednášky, do diskuzního tam už je dnešní den a je tam diskuzní fórum, co používáte k efektivitě práce a tam dejte jenom krátce, třeba ten link bych vás poprosil. Pokud se tak nestane, tak se zavazuji, že to zkusím udělat já. No ty to tady taky jsem. Samozřejmě.
Protože nás tíží čas, tak já se vrátím tady, co byste se chtěli dozvědět. Kreativní efektivita. Doufám, že trošku kreativní drama. Doufám, že ještě bude prostor během toho víkendu. Jak být co nejkratší době úspěšný, myslím, že to bylo trošku jako zamezí té celé přednášky, jak dosáhnout vlastní spokojenosti. To je asi hodně relativní a asi hodně o hodnotách a o tom, co jako člověk chce od života. Jak efektivně vtáhnout další lidi k spolupráci. No máme tu nějaké praktické jako aplikace, ale já chápu, že ta otázka byla asi trošku jiná. Víš, jako jak je vtáhnout, aby měli zájem. Tak snad, že můžeme prodiskutovat. A cokoliv nového efektivitě, já doufám, že jste se dozvěděli, cokoliv nového efektivitě. Ale tady jste přímo přede mnou. Doufám, že jste se dozvěděli, co nového efektivity. A udržitelnost efektivity, to je asi zase otázka do diskuze na večer. Tak jo, já vám moc děkuji, jak to tady řeší. Co děláte? Zalíbení, co děláme. Co byste se chtěla dozvědět? No, my jsme se jazyk partnerí. Jak to jezdí, to není ta efektivita. Zvýší efektivitu. Dáme jsem zalíbení. Já vám moc děkuji za vaši aktivní účast. A ještě vám možná řeknu jednu věc vlastně. Ještě vám řeknu, kdo byl ten člověk tam úplně na začátku na tom obrázku. Tohle je Martin Ott, kterého jsem potkala. Je to Švýcar, biodynamický zemědělec, se s ním nevíte, co je biodynamické zemědělství, dozvíte se v neděli. A je to hrozně inspirativní člověk, myslím si, že to je příklad osobní efektivity. On vede farmu, která je jedna z největších biodynamických farm ve Švýcarsku, má to 125 hektarů. A zaměstnávají lidi s handicapem. A když ho potkáte, tak to je opravdu jako neuvěřitelné sršení energie. Že pokud byste někdy potřebovali načerpat energii v této oblasti, tak určitě doporučuji tohohle člověka, který teda... Já osobně, když jsem ho potkala, tak to bylo opravdu inspirace. To máte za odměnu, že jste vydrželi. Děkuji.